Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochů. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma linie. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No, mi paura, Fajn, Scaletta! To střílej! Musíme vyčistit ty balkóny, vole! Co by se vás pískem? Pořádně jim zatopte! Nejdu vstupuju! Přesunem se! Ke mně! Do prdele, do Kurva, ale jsem Scaletta! Řežu! Ammazzare e rezappare prigioniere prima che arriva l'esercito. Desátníku, ten chlap říká, že se budou další vojáci. Super, fajn, ty a Williams sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Kudy to nepůjde. Asi jsme našli kulomet! Bacha! Hodň do toho okna granát! O, kurva! Scaletta, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb!
Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebudeme. Na schodky. Hele, makaroni, to je pro vás. Bez urážky. Natrhnem jim prdel. Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Jsem hned za tebou. Mám ho. Arrenditi o gli faccio saltare il cervello! No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to. Kurek tady je. To kurva zajímá. Co se tam dělá? Hej, víc střílej, mým kece! Jak chceš, debile. Picchiatevi che su! Na tomhle balkóně to nepůjde. Vole, zvrátíme se dovnitř. Amo dei fascisti! Arrivano amo dei fascisti! Lontano, non puoi! Cosa state parlando? Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un'offerta da fare! Levi davvero Don Calò? Cacetto, un congeco hanno samaritano cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava Siciliány. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl.